mu hodili na jeho ramena, ale to tak ve fotbale někdy bývá, někdo to vždycky odskákat musí z těch kluků. No tak když přijde jeho šance, buď přijde dneska nebo v příštím zápase, tak musí na tom hřišti prostě potvrdit, že na to má. Je pravda, že Mário je vedený jako hráč trenéra Koubka, podobně jako Neves. Neves se také hodně těžko prosazuje do základní sestavy. Teď mu nahrál fakt, že jsou zranění, nebo i některé dohodly pro toho dnes. Fernanda Nevese vidíme v základní sestavě, hrál ještě v Teplicích, tam Slavia také prohrála. Neves hrál stopera i v Olomouci, stejně jako byl v sestavě i Mário, tam Slavia prohrála 1-5. A to je pravda, asi hodně ovlivnilo to, jakým způsobem jsou teď právě zrovna tito dva hráči vytěžováni. Tady vidíme Radka Černou, který má, zdá se, nějaký problém. Myslím si, že musí, stahovačky pod trenkama, to vlastně by automaticky dostal žlutou kartu, protože musí být v barvě drezu, tím pádem to musel rozstřihnout. Ale ještě bych se chtěl vrátit k tomu, že dobře, tak samozřejmě Míra Koubek byl trenérem, přišli tito dva hráči za jeho působení, ale nemyslím si, že by i trenér Pastor měl vůči tomu nějaké výhrady. Přece každý trenér chce být úspěšný a staví na hřiště podle jeho názoru ty daný moment nejlepší. On chce být taky úspěšný jako trenér, tak jako hráč. Takže si myslím, že v tomhle směru bych to tak až neviděl.